Abe má skvělý život a milující rodinu, jenže ta je vyvražděna přímo před jeho očima. Abe se pokusí o sebevraždu, jenže to pro něj není konec, ale naopak začátek. Dala jste mu plnou dávku? Ano, pane doktore, nereaguje, ukončíme to? Nikdo neumře, dokud neřekl. Vrátí se zpátky mezi živé s novými schopnostmi. Dokáže rozpoznat lidi, kteří jsou blízko smrti. Žádné sraženiny, cévy čisté, v dutině lebeční nejsou žádné odchylky. Ale já to v posledních dnech viděl třikrát. Co jste viděl? Bílý světlo. A ještě něco, vypadá to, že jsem cvok, ale já vidím a slyším podivný jakoby elektrický zvuky. Jenže každý dar může být zároveň prokletím. Hlas smrti 2. Světlo. Uvidíte na horor filmu.